Nazdar, nazdar, dneska vás vítám u recenze Yeezy 700. Je to jedničková verze v barevném provedení analog. Tyhle tenisky jsou, co se týče kvality, dost vysoko. Střídají se na nich různý materiály od kůže přes semiš až po klasickou prodyšnou látku. Dokonce mi přijde, že ta bota je složená tak minimálně z 15 různých částí. Když jsem tyhle tenisky na sobě nikdy neměl, tak s pohodlností jsou na tom údajně dost dobře, snad i líp než 350. Na komfortu téhle boty se podílí nejen svršek, ale i boost, který je schovaný v podrážce. Tenhle pěnový materiál od Adidasu sice není vidět z boku podrážky, ale ze spoda ho najdete. Pokud byste si tyhle boty chtěli pořídit, tak kupujte hlavně o číslo nebo o číslo a půl větší. Co se týče ceny, tak na sekundárním marketu v Čechách je pořád stejná jako retail. Je to možná tím, že retail v Čechách je 7000 korun a všude jinde v Evropě je seženete za 260 euro. Podle kurzu je to rozdíl 700, takže my tady v Čechách je máme pěkně napálený. Dávejte lajky a follow, juice.